Přípravek Attac, sada proti klíšťatům a komárům, se používá na významné snížení populace klíšťat na zahradách, parcích, dětských hřištích a podobně. Prostě všude, kde se chceme zbavit klíšťat nebo komárů. Přípravek se aplikuje postřikem nejlépe v době, kdy je zamračeno nebo na večer. Nikdy za plného slunce docházelo by ke zbytečnému odpadu prostředku. Bezprostředně po aplikaci by nemělo pršet, aby nebyl přípravek spláchnutý dešťovou vodou. Sada obsahuje dva přípravky. Jeden z nich je samotný insekticid a druhý je podpůrný přípravek, který zaručuje delší působení na místě aplikace. 100 ml sada nám vystačí na 10 litrů postřiku. Do 5-litrového postřikovače nalijeme 50 ml od každého přípravku. Naředíme vodou do zbylých 5 litrů a pečlivě vše promícháme. Potom stačí aplikovat na trávník.